Pokáčovo demo. Takže čau, já jsem Pokáč a vítám vás u dalšího povídacího videa. Opět to bude video mých top 5 a dneska to bude video mých top 5 českých kapel, zpěváků, muzikantů a jiných hudebních těles. Já jsem to zase tak nějak seřadil, až to nějak graduje trošku od teda pátýho do logicky prvního. Bral jsem to tak obecně podle takového, jako jednak je poslouchám teď, ale zároveň jaký na mě měl jako největší vliv. A tak nějak prostě hezky obecně a zároveň obšírně jsem to seřadil. Já ještě musím říct, že jsem do těch kapel, nepočítám ty kapely, ze kterýma jsem jakoby velký kamarád, abych jim jako nedadržoval, třeba jako je Voxel, Light and Love, Tom Artway, skupina Mirai a podobný, prostě tyhle ty jsou taky samozřejmě skvělí kluci a skvělí kapely, ale bylo by to nefér vůči ostatním. Tak jdem na to. Tak číslo 5, Ivan Mládek a Banjo Band. Koukejte, picouvat, já před váma tu dávno byl, nechtějte, abych se na vás rozlobil. Tuhle kapelu vždycky poslouchali naši, když jsem byl malý a já jsem to nemohl jakoby ani cítit. A teď nějak, vlastně v nedávné době jsem to začal poslouchat a zjistil jsem, že je to úplně super, hlavně, že ty texty jsou fakt jako vtipný, zároveň neblbý, což kolikrát je hezké. Jako všichni jsme museli ve školkách zpívat i Joženy z Bažin a tak, ale myslím, že jsou tam jako daleko lepší songy. Já vám ty songy dám určitě do popisku, takže z toho, když se můžete pustit nějaký ty moje top třeba od těch kapel. Takže určitě hlavně kvůli textu, ta muzika je zároveň jako velmi kvalitní, když třeba ten Ragtime nebo Dixieland já úplně třeba nemusím, ale doporučuji určitě poslechnout i něco jiného než Jožina z Bažin. Číslo 4 je další stará škola a tentokrát Pavel Dobeš. Že lidi rozumné blbnout nutí a není na ní nejmenší spolehnutí, co jí zrovna napadne, to udělá. Tohle je muzika, kterou taky dost poslouchali naši, když jsem byl malej. Já si to od té doby vlastně dost rád poslouchám. Třeba do auta na cestu domů, nebo třeba na cestu z domu někam. Je to úplně ideálka, taková hezká, upřímná muzika. A zase jako strašně fajn. A samozřejmě klasika něco o lásce, to je úplná, až bych tak řekl, klasika. Číslo 3 je první ze současných kapel, řekněme. No první z kapel, která není až tak retro. A je to kapela Praga Union. Hej, od města k městu, klub od klubu, jezdíme dělat postudu a show. Po každý je to jiný, něčem se ale všechny akce shodujou, jo. Asi znáte tady tu kultovní bandu. Jestli ne, určitě tomu dejte poslech. Zase zejména kvůli textům, kdy právě textař a zároveň frontman týhle kapely Kato. Textařský úplně jako v jiný dimenzi než všichni jako ostatní u nás. Těch jako slovních hříček a obratů a to, co prostě já vypotím třeba za měsíc, tak tam je toho prostě 30 v jedné písničce, je to úplně skvělý. Já třeba nemůžu to poslouchat úplně 10 songů v řadě, už pak mám pocit, že mi za chvilku jako bouchne hlava, protože je to takovej prostě proud slovních hříček, že to je úplně až kolikrát jako neuchopitelný, ale je to úplně skvělý a úplně říkám, úplně jinde než my všichni, co se tady o něco marně snažíme. Číslo 2, můj velký vzor, Xindl X. Jsem anděl, co tě dostal na povel, ale máme tě vzít do nebe, chci z toho něco pro sebe. Mám rád řeč těla v kapse, lubrikační gel, tak mi nám až perutě a já do nebe vemu tě. Takže Xindl X, můj velký vzor, vlastně jeden z důvodů, proč jsem vůbec jako začal hrát na kytaru, nebo minimálně proč jsem se začal snažit psát takový texty, jaký třeba píšu. Když jsem poprvé slyšel, jak hrál anděl, myslím v Událostech v kultuře, tak to byl úplně zásadní moment pro mě a určitě dávám odkaz právě tady na tohleto video, kde já jsem si říkal, wow, to chci umět taky a takovýhle nějaký texty bych chtěl psát. Určitě moje velká inspirace, můj velký vzor a jsem rád za to, že jsem se s ním vlastně mohl poznat, protože je to moc fajn pán kluk. No a číslo jedna, možná čekáte, možná nečekáte, kapela, která na mě měla asi největší vliv v historii mého existování, není to nikdo jiný než skupina Lunatic. Vypadám si tak sám a myslím, že mi není dobře, v sobě mám bolest a trochu žal, kdo pomůže mi v této době. Ač o této skupině už se toho namluvilo a napsalo tolik, tak podle mě furt jako melodie jsou naprosto jako neuvěřitelně silný, a když to poslechnu teďka po x vlastně letech, tak je to prostě super song a všem lidem třeba, který to až nějak třeba neposlouchal a zahrávím to na kytaru, tak vždycky říkají, wow, ty vole, to je super, co je to za song, to je dobrý.
samozřejmě, musíme to brát jako odmyslet si od toho takový ty úlisný klipy a jako texty. Třeba ne úplně jako textařský zlato, ale co dneska je vlastně textařský zlato, že tuhle kapelu jsem žral jako malej a žeru jí furt si to jednou za čas pustím a jestli bych měl vybrat jako jednu top kapelu, která na mě měla asi největší vliv, tak si myslím, že to byla právě skupina Lunatic. Tak jo, tak to bylo asi ode mě všechno. Vy mi dejte do komentářů vědět, jaký jsou vaše nejulíbenější český interpreti, muzikanti, písničkáři, kapely a jiní exhibicionisté. A jestli se vám tenhle díl třeba líbil, nebo jestli se vám líbilo tady, jak jsem poskládal pana Mišace a pana Mrkvičku na sebe hezky, tak budu rád, když mi dáte palec, like, subscribe, nebo koment, nebo všechno dohromady. Zachráníte tím dneska mládě sovy. Takzvané malé sově. Sovátko, takzvané malé sovátko. No a to je asi všechno. Turné v plném proudu, doražte, zatím je to úplně skvělý a věřím, že to bude dál skvělý, protože si to... Jinak album se blíží nekompromisně. 16. května by mělo být oficiální datum vydání a bude to tento rok, to bych tak dodal. No a jestli ještě něco... No vy mi každopádně do komentářů dejte vědět, jaký jsou vaše nejoblíbenější české kapely a zas příště si řekneme, případně zahrajeme něco jiného. Dobrý. Tak se mějte, děcka, a zas někdy. Čau. Pokáčovo demo. Ooh.